knížky na stole se ještě klepou, na loži v obědí Maruška s Pepou. Citová náklonost k sobě je pojí, za týden předseda život jim spojí. Pod nájmu mazlí se a pijou na zdraví, Maruška Pepo by tak to praví. Pepane, můj milej šikovnej chlape, z micáků vodami soustavně kape, tož vypůl se z péřin a zprávy to prubni, kleště a šroubovák máš na zárubni. Pepan se tak, jak byl pod micák zanořil, v dřepu tam s odpadem něco tvořil. Když Pepa pod dřezem sněl jednu z rourek, vzbudil se Maruščin kocourek Mourek, začal se radovat, mňoukal a skákal, Pepanův pytlik ho ke hrátkám zlákal, pustil se do něho s kočičí hravostí, tím začal rychlý sled událostí. Představte si Pepu v dřepu v Adamově rouše a mrňavýho kocourka, jak do zadku ho kouše. Začal drápek a ten chlápek vymrškl se jako drátek, hlavou křípou umyvadlo, tímto pro něj všechno zbadlo, na míči zdí svědomí, upadl bez vědomí. Maruška vykřikla, k němu se vrhla, studeným potem ji pokožka zblhla, veškerý pokusy oživovací míjí se účinkem a Pepa zvrací. Telefon přecíní, poslední je šance, za chvilku už houká ambulance. Řízenci nosítka s Pepanem pláčí, tam, kde se schodiště doleva stáčí. Ten, co šel vepředu a špatně slyšel, chtěl vidět, jak Pepa k úrazu přišel. Maruška jenž vedle nosítek obsala, příhodu podrobně jim popsala. Oba dva zřízenci poté po hříchu pálí se na schodek v záchvatech smíchu. Nákladem házeli a měli vinu, že Pepa z nosítek jim slí do mezaninu. Zlomil si ještě nohu a naštíknul sanici. Zřízenci vypráví na stanici, že si představili Pepu v dřepu v Adamově rouše a mrňavýho kocourka, jak do zadku ho kouše. Začal drátek a ten chlápek vymrštl se jako drátek, hlavou křikou nohou, tím to pro něj všechno zbadlo, bo humor je připraví, treza ujmu na zdraví. No, když jsme u toho ujmu na zdraví, tak samozřejmě